Nazdárek, pane. Čákla. Čauky. A... Hojky. Už je právě 10 večer a my se nacházíme v Aquapalace Praha. Nikdo už tady není a je zavřeno. No a my jsme se rozhodli, že tu zůstaneme přes noc. O tohle video jste si hodně psali. A tak jsme se rozhodli, že to zkusíme. Schovali jsme se a čekali jsme, až tu nikdo nebude. Popravdě se trošku bojím, protože nevíme, co nás tady čeká. Holky, já doufám, že tu nebude moc tma, jinak se budu bát. Tma to je. A to bude blbý. Holky, tak to ne? Tak jo. Tak jo. Holky, to je úžasný, jo. Jsme tady úplně sami. Holky, jak chápete to, že jsme tady? Nechápu. Jsme dokázali, vážně. Holky, máme celý akvapark pro sebe. Co uděláme jako první? Nevím. Všechno. Můžeme teď už úplně všechno. Protože nás někdo nevíme. Půjdeme na tobogány. Ne, to můžeme dělat normálně. Holky, víte co? Zapneme si vlnobytí. Ale to musíme musíme to najít. Ne. Ale... Tak půjdeme tam? Jo, jo, tam to tak, kde jsou tobogány, tam jsou hodně dveří. Jo, tam jich je extrémně hodně. Pojď jako myšky, pomalu. Jo, to může být kamerou. Už jsem ji neviděla. Tam jsou dveře. Jo, tam vzadu, tak pojď se tam podívat. Jo. Tak tam asi bude to vlnobytí, zkusíme zákaz vstupu. Třeba tam něco bude. ale to bude zamčený, holky. Tak to zkusíme. Oh, ono to odemče. To je brutální realita. Ne, rozsvěť, ne. Rozsvěť, ne. Rozsvěť. Co tam je? Co tady je? Já nevím. To je strašidelný. A je to zejde. Ok, ono to peká. Potom já to taky zkusím. A ty zelené. Ale ty jsou akorát, že tam... Tak tady asi to bylo dobrý dělat. Tak jdeme dál. A potom to bude. Já se bojím, já nechci potichu, co nás nikdo nevšimne. Kam půjdeme teď? Tak třeba ta. Tak ticho. Holky, víte co? Ten akvapark vypadá úplně jinak. A jo. Tam je opatrný. Tam jsou dveře. Tam jsou další dveře. A on jsou odemyknutý. Proč odemykají dveře v noci? Tak otevřete to, holky. Holky, já se bojím. Dobrý. Asi rozbitý gumy prasný. Holky, tady to asi není. Asi ne. No to
určitě. To jsou hodně. Ale je tady košík. Hele, tady je akvapark. OK. Vlastní gelové šperky. Smíchej gel a naplň formičky. Přidej dekorace. Přívěsky, prstýnky a náramky. Najdeš ve Sparkys a Bambuli. Holky, ale fakt už to musíme najít. Jo, tady jsme ještě přeci nebyli. Ty podívej. Hone, hone, Pojďte, tady jsou dveře, tak pojďte se tady schovat. Pojďte. Já vycházím, že to nemůže. To vítáme. Holky. Holky, koukejte, mašiny. Místní mašiny. Holky, koukejte. Ne. Co když tady bude to vlna? Počkejte. My jsme už našli. Počkejte. Co tam je? Vlna bytí, holky. My jsme to našli. Počkej. Jež to zmáčka. Vyčkávej, holky, to je venku. Co? Holky, my jsme to asi zapli. My jsme to zapli! Jdeme, jdeme! Ale potichu! Potichu! Co když tam ještě bude, tak se rychle koukneme. Jaký koukni, posvítám baterkou, koukni se. Není tam, po nikdo tam není. Nikdo tam není. Já bych tam vidím! Ale je to vypnuto, tak to zkusíme zapnout.
Tak jdem to zapnout. Hele, tam jsou bublinky. Ono to nejde? Ne. Tak ale proč to vyšlo zapnout? Já nevím. Ne, to už já nevím. Holky, my jsme to asi pokazili. A my jsme něco rozbili. Holky, já jsem říkala, že zde někdo sleduje. To jsem říkala. Jak první. Holky? Co kdyby jsme si udělali party?
a jdem se na ně podívat. To bylo super! To bylo super, to je úplně jiný než ve dne. Akorát je to strašidel. Hrozně. Ono to tam začalo pípat. Mě tak strašně bolí, protože jsem se lekla. No právě to se nejvíc bála. Tak jdem teďka na ten žlutej? Jo. Jo! Tak jdeme. Tak jo, koukám je. Tak jo, tak tady položíme, opatrně. Tak, a jdeme na to dělat! O skvělé ceny, mít naše hlášky jako vyzvánění v telefonu, dostávat dárky, hrát hry, nebo si s námi pořídit selfiečka, nainstaluj si apku fanklubu Lollipops a staň se oficiálním členem! Láky, já už jsem unavená. Taky jo. Na čem budeme spát? Já spím na kachně. No, já spím na kachně, tak moje. Tak já na nanuku. Okay. Já na mým krokodýlu. Čtvrtě na dvě ráno, já jsem strašně unavená. Tak můžeš spát na mý kachně. Dobře, tak já tady jenom nechám kameru na noc. Já, baterku. Tak jo, přejeme dobrou noc a jdeme spát a snad nás nikdo nechytí. Takže čau! Tak jdeme rovno k východu? Tak radši jo. Tak děkujeme, že jste se dokoukali až sem. A doufám, že jste si to užili jako my, protože my jsme si to fakt užili. Jo, je to strašně hustý tady vnitř. Tak jo, tak se asi rozloučíme. Jo, jo. Tak 3, 2, 1, teď. U dalšího videa. Čau, čau.